A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Mahulena Bočanová. Děkuji, děkuji. Co to je? To se nesmí asi říct televizi. Jak to může? My to vypípáme. Skvělý šampaňský, ale já jsem se dozvěděla v zákulisí, že asi moc nepijete. Nebo vůbec. A to se vždycky hodí, kdybych to neměl vypít sám, tak to se s někým vypije. No, ale tak děkuji moc, a to je nějaký Nobel, že jo, francouzský. Je to Nobel, snažila jsem se. No. Jdu do Nobel pořadu, že? Ne, tak to je moc hezký od vás, Mahuleno, děkuji moc, a to je krásný. Na to určitě dojde. No a jak se máte, tak vy jste tady nebyla pár let, asi pět, no, jo? Tak asi nějak před covidem. Před covidem. No. Ale já jsem koukal na to, co jsem si tak dočet, tak vy jste ten covid vlastně vnímala jako velkou změnu, že jo? Obrovskou změnu a je to tak jako, mně se to špatně říká, protože pro mě to byla v tom smutku všeobecným vlastně změna k lepšímu, protože jsem zůstala doma, přestala jsem pracovat jako všichni a musela jsem, tak jsem měla výčitky, že to vlastně dělám z nějakého rozmaru, ale nám to vlastně s dcerou výrazně zlepšilo život, protože dcera je autistka a vlastně tím stereotypem, že jsme byli od rána do večera pořád spolu několik let, doma sami dvě, jeden na jednoho, tak jí to neuvěřitelně prospělo a udělala mi velký jako na naše poměry velký krok dopředu. Jo. Takže pro nás jako strašně fajn. Takže vlastně fajn. Viděla jste, že to je prospěšný minimálně pro ní, jo? Minimálně pro ní, ale i pro mě. Jo. No, prostě jsem se začala odpočívat a začala jsem žít takový ten normální život, že nejste každý den někde v autě a nejdete s divadlem na zájezd. My vždycky řekneme, my jedeme na zájezd. No. A lidi si myslí, že si jezdíme na Kanáry a do Ameriky, ale my jezdíme na zájezdy s divadlem, že po celé republice. No, tam ještě je důležitý, to si lidi často neuvědomují, my jedeme 2 nebo 3 hodiny na to místo, tam 2 hodiny hrajeme a pak zase 3 hodiny zpátky. Přesně tak. Čili my z těch 8 hodin, 6 hodin jedeme. Tak. No. A někdy, a to 6 je ještě dobrý, někdy 8, někdy 10. No. No a to skončilo a takže jsem tak jako, je ze mě takový domácí pecivál, ale vyhovuje mi to, jsem no šťastná. Tak ale jako pecivál, tak nějakou práci pořád děláte a není to tak běsný asi, jako ne, to bylo? Tak, není to běsný, dělám samozřejmě práci, točím seriál, teď mě čeká film. A teď máte dělat film? No? Ano, no, ano, čeká mě dokonce i film po dlouhý době, nebo asi po 5 letech, a, ale nejsem každý den na tom, v tom autě. A učíte hraní taky, nebo herci? Já, ježišmanko, to bylo trapný, ne? Proč? No, to jako, co bych jako no, tak člověk, když má volno, tak může jít učit, že? Ne, tak to mě nikdy nenapadlo, to jste mě s někým poplet. Ne, já se ptám právě. Já fakt ne. Ale a co máte dělat za film? Jana Bernášková, kolegyně herečka, napsala krásnou knížku. Ženy už kývou, to je super. Je to bestseller, hlavně ženy to mají rádi. Jmenuje se Jak přežít svého muže. Ona no, ještě to je hustý stěla název. Je hustý, hustý. Těžko, ale dvojka je Coura a třetí je dvojka Koušek. Je Coura, jo. Dvojka je Coura. To je tak dobrá autorka. Je to dobrý. No a Jana to napsala a její manžel Ruda Merkner tomu dal scenaristickou podobu a bude to i režírovat. Vynikající scénář. A on je takový Ruda. Snášenlivý, asi hodně. Ruda je snášenlivý. Jo, jo, protože ty tituly té knížky dávají najevo, že jako... No já, když jsem to četla, protože to je víceméně jako ze života Jany, tak jsem si říkala, že je odvážná holka. Jo. To, ale Jana vždycky říká, když jsem se na něco konkrétního ptala, ne, to já jsem jim tak čerpala, to nejsem já, ale myslím si, že je. Jo. No. No ale Ruda mě tam dal roli, on mě má rád, mě vždycky obsadí do všech svých věcí, tak jsem ráda. No tak to je hezký. No ale tak nějaký divadlo děláte pořád? Divadlo dělám pořád, ale třeba z těch 30 představení, tak nehraju 30krát, ale třeba 3krát. Ale 30krát je jako nelidský. Je to odporný. Je to moc. To je já moc. Jsem byla protivná, už jsem tam chodila nerada. Prostě nedělalo mi to radost v srdci a to vyhoření se tomu říká. No ale 30krát je nenormální. Je to moc. Už. A já jsem 30krát třeba hrála 20 let.
Jo, to fakt jako je hodně. Plus ještě musíte dopoledne stihnout nějakou jinou práci než divadlo. Dobře, ale tak jako... Tak je to, bylo toho moc. Teďko hraju s radostí. Těším se dokonce do divadla. No, ale tady, když jste mluvila o té dceři, která vlastně vyžaduje komplexní péči, tak mimo jiné jsem teď koukal, je to v dnešních novinách zrovna. Ježiš, co zase? Ne, že těch dětí jo, s tím onemocněním strašně přibývá. Je to každý asi 36. dítě. Já jsem dokonce četla 7., ale možná to bylo v České republice, no. No. No a je to tak, já nevím, čím to je, jestli to je nějaká zrychlená doba, nebo možná ta zrychlená doba těch příval, tolik těch informací. No, tak oni tam zmiňují některé důvody a taky zmiňují jednu z věcí, schopnost to diagnostikovat, která dřív nebyla dřív taková. Nebyla. Dřív vlastně se dítě poslalo do zvláštní školy, nebo se řeklo, že je nevychovaný, zlobivý a dneska už naštěstí je ta doba úplně jiná. A... No, ale no tak tím je zničili definitivně. No nicméně, jako je to teda náročný a vlastně je to ohromný nápor to zvládnout a utáhnout, protože to vyžaduje komplexní péči. 24/7, no. Já třeba kolikrát řeknu, já nejdu do práce, já už mám teďko volno, jenže pro mě nejít do práce znamená, že ta druhá práce začíná doma, protože vlastně je to sice velká slečna, už jí bude 22, ale vlastně potřebuje stálej dozor, pomoc prostě i v noci, že jo, kdyby cokoliv potřebovala nějaká. A jak to bylo v tom covidu, tak to jste byli spolu, tak to byla ta výhoda, že jste byli pořád spolu. Pořád jsme byli spolu a blbli jsme a vymýšleli jsme si doma hry, já jsem se pořád snažila jí nějak zabavit, třeba jsme spali ve vaně, abych jí změnila jako... jsme si dali peřiny do vany a takovýhle. Od té doby ona vždycky jde někam do hotelu na dovolenou, ona si vezme peřinu polštář a ubytuje se ve sprcháči. Zase, u těch autistů zase zažíváte tyhle srandy, že když jim vymyslíte nějakou blbost, tak oni pak v ní pokračují do konce života. Jo. Je, to mě teďko napadlo. Já to řeknu rychle, nebojte. Já se nebojím. Že my vždycky s Máňou lítáme, ona je epileptička, takže já potřebuju, kdyby náhodou to s ní seklo, aby jsme vždycky v letadle byli vepředu v první řadě, abych tam jí mohla prostě když tak položit a tak, a aby ty lidi nebyli zděšený v divadle letadla, aby to jako neviděli. Takže si vždycky ne z nějakého snobství, ale vždycky si kupuju první řadu. A Máně je zvyklá celoživotně vlíz do letadla a 1A, to je můj flek a tam si sednu. No, ona a má svoje sedadlo. 1A, ona prostě ví, že 1A, vždycky tam sedí Márinka. No a my jsme letěli nějakým jiným letadlem, my jsme to neměli zařízený a někde z Francie a to bylo obrovské krásné letadlo a tam se chodilo vlastně do toho letadla, kde jsme byli vzadu normálně posazený, tak se chodilo jedničkou nebo jakým biznesem. No. A já, to bude průser, to je špatně. To jsem tušila, že ona tam zaparkuje hned. No a Máňa si to tak, já už jí za tu mikinu chytala a šla a vlezla tam, teď se sekla v těch dveřích, koukala na svý místo, tam Japonec nějaký. Takže teda, je. A ona, strejdo, jdi pryč, tady sedím já. Strejda nějaký ty věci a ona, strejdo, vstávej. Tak to je jedna A tady, jedna tak vypadne. Teď tam začala přetahovaná, já to zkrátím, letuška, že jo, v nervech, já si říkám, prosím vás, my jsme tady zvyklí, dcera prostě má tenhle problém, autistka. No dobře, tak jako, dobře, tak tady si to nějak vyříte, já posadím celý letadlo a pak to dořešíme. Tak celý letadlo sedělo, Máňa tam furt se strejdou se přetahovala, už si mu sedala na klín a teď pozor, je 22, jo. To není malý dítě. Strejda vytřeštěný. No takže pilot řekl, dobře, tak ať si tam ta slečna sedne, já to chápu, ale maminka ať jde dozadu. A já, no, tak to mám přihodně štěstí. To si užijete tady. No, skonec úplnej byl ten, že jsme tam samozřejmě Japonce přesadili a já jsem seděla s Máňou v jedničce a vždycky, když jdeme na letiši, tak říkám, já kupuju ekonomii zásadně, říkám, Máňu, sekni se, máma chce do biznisu. Takže jasný legrace, je to v pohodě. Krásně. Tak na druhou stranu je to krásný, protože asi to... Není snadný se k tomu dopracovat. Jasně, cesta byla dlouhá, teď už se dokážu smát a radovat. Ty začátky jste dřív v šoku, pak tomu nevěříte a pak si začnete zvykat, ale pak objevíte úplně jiný svět, který je, to zní to jako fráze, ale je prostě bohatší, krásnější a radujete se z maličkostí. No a druhá věc je ono to samozřejmě vaše péče o dceru, ale na druhou stranu ona je to jaksi věc... Její péče o mě. Jo, je to uzavřený kruh v tom, že to omezuje váš svět, jak si v tom, co si můžete dovolit nebo nemůžete. Je to ta oběť pro život to dítě, necháte čistý, bez zbytečných věcí a vlastně žijete ho tak jako ryzí, tak jako, ono to fakt vždycky zní pateticky, tak, ale no, je to pravda, krásný no, tak, a je to obohacující. Jako, to je to poznání, kterým vy můžete sdělovat. A druhá věc je, že přesto ale, že hrajete občas a tak dále, tak je to obdivuhodný, protože
Tak jak si to musíte zařídit nějak, aby někdo hlídal? No jasně, jasně. Tak teďko, když jsem jako minimálně už z domova pryč, tak je to menší starost, ale když potřebuju, tak mám paní na hlídání, která vlastně non-stop s náma funguje a je na telefonu, že když poprosím, tak mi vždycky vyjde vstříc. No a když jedete na dovolenou třeba, tak teda kromě té letecké cesty... My jezdíme všude spolu. Tak a co třeba v zimě to taky jedete? Nahory, Máňa lyžuje. Ona lyžuje. Bez hůlek, ale já musím před ní jezdit jako pozadu. Takže jako já ji posadím nahoru na kopec a jedu před ní pozadu a říkám, pojď Máňo, pojď, jedeme na knedlíky, pojď Máňo, jedeme třeba na proseko. A ona jede jako kvá. A ona jede za mnou, protože mě chce chytit. Asi jede každý kopec, ale což je zase srandovní u těch autistů, že ona si myslí, že lyžování je ta cesta nahoru. Ta zábava na té katce, nebo jak se na té pomně, jo. Takže ona jako konečně lyžuju. Takže jede nahoru, to sama zvládá, je na to pyšná a dolů je to ten voprus, který musí zvládnout, aby mohla vyjet nahoru. Zase nahoru. No, ale druhá věc je... vy musíte teda to umět sjet pozadu? No jasně, tak ježiš, Marině je 22 a lyžuje od 7. No ale vy, že to musíte jít pozadu? No tak jasně jsem se to už naučila, ne? Já jsem se naučila věcí, já už umím píchat injekce. A zkusila jste to popředu? Jo, to už jsem se naučila v 7. Jo. To, ale no. Pozadu je to větší frajeřina, no. No to věřím, jako. Jako na Máňu se dobře balají kluci. Jo. No, my si říkají, to je statečná ta ženská, to je dobrá, to je dobrá, než mě poznají. No jo, no tak s klukama je trošku problém, protože ten váš závazek je takovej, že dopadne i na ty kluky, ne? Ne, já si zase, taky se mi často lidi ptají, jestli jako mi Marinka asi neblokuje nějaký milostný život. Ale určitě ne, protože já když už si někoho pustím jako do života tak, že... Na blízko, že jo, i ta Marinka potká, tak je to vždycky, to musí být hodnej člověk, ale jako extrémně hodnej... Prostě takový to, moje takový dobrý srdce, a ona to cítí stejně a... Takže vlastně ty lidi, kteří nějak prošli mým životem a Marinka je poznala, tak i když já jim třeba lezu na nervy, tak třeba Marínu chtějí vidět pořád dál. No. A to je hezký. Ona má takovej andělský dar, že prostě komu vejde do života, tak na ní nezapomíná. No. Ona to fakt má. Jo. Hmm? Ne, tak to je krásný a na druhou stranu je obdivuhodný, protože to, že má ten dar, je i vaše zásluha. Říkají to všichni lékaři, ke kterým dochází. No, a to já lékař nejsem. Tak to jste hodnej, protože já jsem tomu dlouho nevěřila, ale pak se to tak začalo kupit ty informace, že dokonce někteří doktoři i dávají můj přístup k Márince jako za vzor těm ostatním maminkám a takhle. I na to konto vlastně já jsem začala na Instagramu různý příhody naše psát s Márinkou, protože mi hodně maminek píše, že jim to dává odvahu, že se zasmějou, že zjistí, že to není ten život takový průser, jak si myslej. Jo. A že jste jako v tom směru nějak platná, protože já už se toho života teďko moc nebojím a chci, aby takhle to měly všechny mámy. Ne, to o tom nepochybuju a jako vzor to je určitě to nejsilnější, co je ten vlastní příklad, že jo? No, tak... Ale... Musí na to mít člověk taky dispozici a dar? Musí to asi mít to každý povahu. Přemýšlela jsem nad tím, jestli to jako... Asi jsou to geny. Moje maminka vždycky říkala, nejlepší je se ze života... Neposrát? Neposrát, ano. A vím, to vzal vaši maminku dobře. Byste si určitě líbil. No, ale táta byl taky takový velký, jako silná osobnost, tvrdohlavá. A ty jejich geny, které mě celý život štvaly, protože je mám po nich a bylo to komplikovaný, tak teď se hoděj. Ale hoděj se krásně. Děkuju. Mahulena Bočarová!